Vážení cestující, pamatujete si ze zpoždění vlaku Rychlík číslo 941 Hradečan Rychlý Airpist společnosti České dráhy ve směru Hradec Králové hlavní nádraží. Pravidelný odjezd 5 hodin 7 minut bude na svém odjezdu asi 55 minut opoždění. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je zpožděn z důvodu poruchy zabezpečovacího zařízení. Stanice Praha Hlavní nádraží. Osobní vlak číslo 88 10-3-S7 společnosti České dráhy ze směru Český Brod přijel první nástupiště jižní část služebně na dodátou kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Karlštejn a Berlín, pravidelný odjezd 5 hodin 48 minut. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Stanice Praha Hlavní nádraží. Osobní vlak číslo 91 9-3-S-2 společnosti České dráhy ze směru Nymburk Hlavní nádraží přijel k 6. nástupišti jižní část služebně na 28. kole. Vlak dále pokračuje ve směru Strančice, pravidelný odjezd 5 hodin 47 minut. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Mezistátní vlak Eurocity číslo 273 Metropolitan Linky X 3 společnosti České dráhy ve směru Pardubice hlavní nádraží, Brno hlavní nádraží, Břeclav, Bratislava hlavní stanice a Budapešť vlaky Pája i Vál. Pravidelný odjezd 5 hodin 44 minuty. Odjel od 4. nástupiště severní část služebně z 20. koleje. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Ladies and gentlemen, ES3 of the company České dráhy to Pardubice hlavní nádraží, Brno hlavní nádraží, Břeclav, Bratislava hlavní stanice and Budapešť vlaky Pája i Vál. Scheduled departure at 5:44 a.m. The train is ready for departure. Vážení cestující, pamatujeme si ze zpoždění vlaku. Mezistátní expres číslo 362 Západní expres linky X6 společnosti České dráhy ve směru München Hauptbahnhof. Pravidelný odjezd 5 hodin 43 minuty bude na svém odjezdu asi 20 minut opožděný. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je zpožděn z důvodu poruchy zabezpečovacího zařízení. Train delay announcement. The International Express number 362. Západní Express line EX6 for the company České dráhy to München Hauptbahnhof scheduled departure at 5:43 a.m. is about 20 minutes late on departure. Please note that the announced delay may change. Ladies and gentlemen, we apologize for any inconvenience caused by the late train. Rychlík číslo 883 Slovácký expres linky F18 společnosti České dráhy ve směru Pardubice hlavní nádraží, Olomouc hlavní nádraží, Přerov, Uherské Hradiště a Luhačovice odjel od 4. nástupiště severní část služebně ze 14. koleje. Pravidelný odjezd ve 4 hodiny 57 minut. Osobní vlak číslo 25-11-3-S-2 společnosti České dráhy ve směru Strančice a Benešek Prahy odjel od 7. nástupiště jižní část složeně ze 30. koleje. Pravidelný odjezd 5 hodin 35 minut. Zpoždění osobní vlak číslo 25-11-3-S-2 společnosti České dráhy ve směru Strančice a Benešek u Prahy. Pravidelný odjezd 5 hodin 35 minut. Odjel od 7. nástupiště jižní část služebně ze 30. koleje. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu.
Mezistátní expres číslo 121 Valašský expres linky X dva společnosti České dráhy ve směru Pardubice hlavní nádraží Červenka Olomouc hlavní nádraží Valašské mezi Ostrava Slinov, Ostrava hlavní nádraží a Havířov, pravidelný odjezd 5 hodin 50 minut, odjet od druhého nástupiště, severní část, služebně ze 7. koleje. Prosím, ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu. Ladies and gentlemen, from the middle section of platform 2, please board the train RJ number 1001 of AudioJet. To Pardubice, hlavní nádraží, Olomouc, hlavní nádraží, Ostrava, Svinov, Ostrava, hlavní nádraží, and Havířov, scheduled departure at 5:50 a.m. The train is ready for departure. Rychlík číslo 863, Svitava, linky R12, společnosti České dráhy, ve směru Pardubice, hlavní nádraží, a Brno, hlavní nádraží, pravidelný odjezd 5 hodin 57 minut bude přistaven ke 4. nástupišti v severní část, služebně na 20. kolej. Rychlík číslo 778 Veronika, linky R16, společnosti České dráhy ve směru Rokycany, Plzeňany nádraží a Kratovy, pravidelný odjezd 5 hodin 13 minut bude přistaven ke 4. nástupišti v jižní část, služebně na 14. koleji. Rychlík číslo 778 Veronika, linky R16, společnosti České dráhy ve směru Rokycany, Plzeňany nádraží a Kratovy, odjet od 4. nástupiště v jižní část, služebně ze 14. koleje. Pravidelný odjezd 5 hodin 13 minut. Vážení cestující, rychlík číslo 876 Svitava, linky R19, společnosti České dráhy ze směru Brno hlavní nádraží, přijede první nástupiště, jižní část, služebně na 9. koleji. Vlak dále pokračuje ve směru Praha Smíchov, pravidelný odjezd 6 hodin 2 minuty. Rychlík číslo 921 Krakonoš, linky R10, společnosti České dráhy ve směru Hradec Králové hlavní nádraží, Jaroměř, Stáprč a Trutnov hlavní nádraží, odjed od 3. nástupiště v severní část, služebně z 2. koleje. Pravidelný odjezd 6 hodin 1 minutu. Rychlík číslo 941 Hradečan, linky R10, společnosti České dráhy ve směru Hradec Králové hlavní nádraží. Pravidelný odjezd 5 hodin 7 minut bude přistaven ke 3. nástupišti v severní část, služebně na 8. koleji. Osobní vlak číslo 90.01 linky S8 společnosti České dráhy ve směru Hradec Králové a Čerčany odjede od 5. nástupiště jižní část služebně z 24. koleje. Pravidelný odjezd 5 hodin 54 minuty. Upozorujeme cestující, že ve stanici Praha Vršovice vlak jede k nově otevřenému 4. nástupišti a z důvodu rekonstrukce železniční stanice není možný přístup směrem ke staniční budově. Přístup cestujícím je možný pouze z ulice Bartoškova. Společnosti České dráhy ve směru Strančice a Benešek u Prahy odjedu od 7. nástupiště jižní část služebně ze 32. koleje. Pravidelný odjezd 6 hodin 5 minut. Zpoždění mezistátní expres číslo 121 Valašský expres linky X2 společnosti České dráhy ve směru Pardubice hlavní nádraží Červenka Olomouc hlavní nádraží Valašské meziříčí
terminální odjezd 5:23 od KPL nástupiště severní část složený z 22. koleje. Prosím, ukončete nástup. Vrátí připravení odjezdu. Ladies and gentlemen, on the middle section of platform 5, please hold the delayed International Express number 121. Polski Express 1EX to the company Jeske Drahi to Pavlovice, Hlavní nádraží, Červenka, Olomouc, Hlavní nádraží, Polašské Meziříčí, and Ucho. Scheduled for departure at 5:23 a.m. The train is ready for departure. Rychlík číslo 863 z Vltava, linky R19, společnosti České dráhy ve směru Pardubice hlavní nádraží a Brno hlavní nádraží odjede od 4. nástupiště v severní část služebně z 20. koleje. Pravidelný odjezd 5:57. Rychlík číslo 941 Hradečany, linky R10, společnosti České dráhy ve směru Hradec Králové hlavní nádraží odjede od 3. nástupiště v severní část služebně z 8. koleje. Pravidelný odjezd 5:07. Mezistátní expres číslo 362 Západní expres linky X6 společnosti České dráhy ve směru Plzeň hlavní nádraží do Mašice a München Hauptbahnhof. Pravidelný odjezd 5:43 bude přistaven ve 4. nástupišti jižní část služebně na 20. koleji. Passengers, announcement. The International Express number 362. Západní Express 1EX 6 of the company České dráhy to Plzeň hlavní nádraží do Mašice and München Hauptbahnhof is approaching south section of platform 4. Scheduled departure at 5:43 a.m. Osobní vlak číslo 99-04-3-S7 společnosti České dráhy ve směru Dělnice od nástupiště 1A složeně z 13A. Pravidelný odjezd 6:02. Osobní vlak číslo 99-04-3-S7 společnosti České dráhy ve směru Dělnice. Pravidelný odjezd 6:02. Odjezd od nástupiště 1A složeně z koleje 13A. Prosím, ukončete nástup. Vrátí připraven k odjezdu. Zpoždění rychlík číslo 778 Veronika, linky R16, společnosti České dráhy ve směru Rokycany, Plzeň hlavní nádraží a Kratovy, pravidelný část služebně ze 14. koleje. Prosím, ukončete nástup. Vrátí připraven k odjezdu. Mezistátní expres číslo 362 Západní expres linky X6 společnosti České dráhy ve směru Plzeň hlavní nádraží do Mašice a München Hauptbahnhof odjede od 4. nástupiště jižní část služebně z 20. koleje. Pravidelný odjezd 5:43. Ladies and gentlemen, on the south section of platform 4, please hold the delayed International Express number 362. Západní Express 1EX 6 of the company Jeske Drahy to Plzeň hlavní nádraží do Mašice and München Hauptbahnhof scheduled departure at 5:43 a.m. Vážení cestující, zavoláme se ze zpoždění vlaku. Mezistátní expres číslo 331 Jižní expres linky X7 společnosti České dráhy ve směru Linz. Pravidelný odjezd 6:01 bude na své odjezdu asi 20 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Train delay announcement. The International Express number 331. Jižní expres 1EX. So
schedule. The company just arrived to this outbound off schedule departure at 6:01 a.m. It's about 20 minutes late on departure. Please note that the announced delay may change. Ladies and gentlemen, we apologize for any inconvenience caused by the late train. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Rychlý číslo 975 Vysočina linky RTV společnosti České dráhy ve směru Prvohradní nádraží. Pravidelný odjezd 6. Na
vážení cestující, zpoždění rychlíků číslo 921 Krakonoš, rychlí R10 společnosti České dráhy ve směru Hradec Králové na nádraží, Jelenoš, Skartoč a Trutnov na nádraží, pravidelný odjezd 6 hodin 1 minutu, odjede od 3. nástupiště, severní čas, služebně z 2. koleje. Prosím, ukončíte nástup. Společnosti České dráhy ve směru Tábor, České Liberace a Linz. Pravidelný odjezd 6 hodin 1 minutu bude přistaven v Tábornu nástupišti jižní část služebně na 22. koleji. Passengers, announcement. The International Express number 331. Jižní Express EX 7. The company just arrived to Tábor, České Liberace. Budeme své odjezdu asi 30 minut opoždění. U
upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Poslední výzva pro cestující směr Praha letiště. Staniště autobusů se nachází v úrovni nástupišť před staniční budovou. Na staniště sledujte program autobusu. Žádáme cestující, aby ukončili nástup. Ladies and gentlemen, last call for passengers traveling to Prague Airport. The bus stop is located upstairs on the level of the train platforms in front of the station waiting. To reach the bus stop, follow the bus pictograms. We request that passengers finish boarding at this time. Jižní část, složení